Česká republika je nejlepší na světě v péči o včelařskou mládež. Máme až 300 aktivních kroužků a tak naše know-how předáváme světu. Teď konkrétně v projektu Rojení. K tomuto účelu natáčí neziskové sdružení Včelí stráž výukový 15-dílný seriál v češtině a angličtině. Seriál bude vzdělávat včelaře po celém světě. Dnes se ve Stříbře u Plzně natáčí poslední 15. díl a je u toho Lada Kolovratová. Lado, jak dlouho už se tento vzdělávací seriál natáčí? Dobré ráno, tak tento vzdělávací seriál se natáčí už půl roku a to na různých místech České republiky. Účinkujícími jsou mladí včelaři ze včelařských kroužků z celého Česka. No a výsledný seriál se pak bude opravdu šířit do celého světa prostřednictvím nejrůznějších seminářů, ale také kanálu YouTube. No a více už vedoucí tohoto projektu Jiří Cafourek. Dobrý den. Dobrý den. Tak Česká republika je opravdu nejlepší na světě, co se týče vzdělávání mladých včelařů. Jak je to možné? Určitě. My to víme podle toho, že každý rok pomáhá organizovat mezinárodní setkání včelařské mládeže pod názvem IMIP, kde se setkávají pracovníci z včelařských kroužků s včelařskou mládeží. A víme proto, že v České republice je více než 300 kroužků včelařské mládeže a ve světě jsou to pouze desítky. No a jak si právě tady toto vysvětlujete, protože 300 aktivních kroužků v České republice, to je opravdu hodně. Když to srovnáme třeba se Slovenskem, tak tam je těch kroužků jenom 30. Jak je možné, že mladí včelaři u nás mají o ty včeličky takový zájem? Tak jednak v České republice jsou včelaři všeobecně lépe organizovaní než jinde ve světě. A také se tady pracuje se včelařskými kroužky a s jejich vedoucími systematičtěji než ve světě. Děláme tady různé setkání, semináře a připravujeme také různé materiály. Teď tedy vznikl tento zajímavý projekt, kdy jste se rozhodli natočit 15-dílný seriál, který má vzdělávat mladé včelaře po celém světě. Jak vás to napadlo? Jak vůbec vznikla tato iniciativa? Vzniklo to proto, že je všeobecně nedostatek materiálů pro vedoucí včelařských kroužků. Vždycky záleží na tom, kde vznikne včelařský kroužek tam, kde je připravený vedoucí. Děti většinou se najdou dobře, ale vedoucí nejsou vždy připravení vést kroužek. No aby jsme tenhle ten nedostatek materiálu trošku zlepšili, tak jsme se rozhodli jako jednu z mnohých aktivit právě vytvořit tento metodický materiál. Tak my už tady vidíme, jak se opravdu natáčí ten poslední 15. díl, ale mě by zajímalo, co je ve všech těch dílech, o čem pojednávají jednotlivé části seriálu. Vždy vytvoříme takový fiktivní kroužek, kde se skupinka dětí pod jednotným vedoucím připravuje v rámci jedné své fiktivní schůzky a dělá tam některou z aktivit, kterou kroužky dělají v průběhu celého roku. To znamená, jednak se připravují teoreticky ve svých klubovnách, školách, anebo potom pracují přímo ve včelstvu, tak jako například tady ve Stříbře. O čem tedy je ten 15. díl, to, co právě teď vidíme? Tak teď už se blíží vlastně konec takového včelařského roku. Včeličky se již připravují na zimu, takže je musíme řádně zakrmit a také léčit. Takže děti se učí jak různé způsoby krmení, tak i způsoby léčení včeliček. Tak já vám děkuji za rozhovor a přejdu si tady k Pavlu Dostalíkovi, který je úspěšným včelařským šampionem a zároveň moderátorem tady tohoto seriálu. Dobrý den, Pavle. Dobrý den. Já jsem si všimla, že vám to moderování velmi jde, protože jsem zhlédla už pár dílů. Ale jak se vůbec člověk stane, mladý člověk, včelařem a ještě k tomu úspěšným šampionem jako vy? Tak v některých rodinách se to dědí z generace na generaci, ale to nebyl můj případ. Já jsem se k tomu dostal přes Dům dětí a mládeže a povídání o včelách asi před 10 lety, kde jsem se nadchnul pro včelařství a s paní vedoucí jsme potom dali dohromady ten kroužek a s další partou kamarádů a tak jsme se k tomu dostali. A jak se mladý včelař stane tedy šampionem? Tak každý rok se lze účastnit soutěže Zlatá včela a důležité je chodit na ten kroužek, věnovat se těm včelám a když má člověk zapálení pro včelařství, tak se do toho dostane velmi snadno. Mně potom také pomohlo to, že jsem si pořídil vlastní včely a věděl jsem zase o něco víc. Už jsem to tady řekla, moderujete tady tento seriál, jak těžké to je. A co je těžší, moderování nebo včelařství? Já bych řekl, že být včelařem je o něco těžší, protože u toho našeho moderování si můžeme všechno připravit, zkusit si to, kolikrát chceme, pokud tedy nejde o živé vysílání, ale u těch včel je potřeba dávat pozor, věnovat se jim a neudělat chybu, protože potom to může skončit špatně.
Kolik času tomu věnujete, tomu moderování seriálu? My jsme začali už někde na jaře tohoto roku a o víkendech tak dvakrát, třikrát do měsíce se sjedeme v různých koutech České republiky a ten víkend strávíme natáčením. Tak já děkuju a gratuluju, protože je to velice pěkný projekt a vám to opravdu, Pavle, jde. Ale můžu teď vyrušit kameramana? David Struf, dobrý den. Dobrý den. Máte teda pěknou kameru, ale mě by zajímalo, kolik už jste dostal žihadel během toho půlročního natáčení. Mám štěstí, zatím žádné, ale hned na prvním natáčení jsem vzal přítelkyni na pomoc a ta dostala žihadlo dortu. Takže mám ke včelám respekt a raději nosím tento včelařský oblek. Co je na tom natáčení se včeličkama ze všeho nejtěžší? Já si myslím, že nejtěžší je právě to pracovat s tímto před obličejem, protože člověk nevidí tak dobře do kamery, ale jinak si myslím, že včely jsou hodné, mírné, takže já si to užívám a baví mě to. No, jsou sice hodné, ale my jsme si pro jistotu vzali tyhle ty obleky, protože už mi jich pár takhle sedlo přes obličej. Neumím si to úplně představit ještě do toho natáčet, ale já děkuju. Klidně, Davide, natáčejte dále. Já si tady oslovím druhého Davida, malého Davida, včelaře. Davide, ahoj. Kolik ti je? 11. A jak dlouho už včelaříš? Asi 2 roky. A jak jsi k tomu vůbec přišel? Táta nebo děda je včelař? Děda, tak má včely. A vlastně už jako malý, tak jsem chodil s ním ke včelám. No a já jsem slyšela, že ty už máš dokonce svoje vlastní včely. Je to tak? Kolik jich máš? Zatím 2 včelstva, ale příští rok tak s dědou uděláme další 2. Kolik to tak je včel, 2 včelstva? Asi 100 tisíc. Takže je to tvoje oblíbené zvířátko, dá se říct. Asi jo. A co tady právě teď děláš při tom natáčení? Jak ti to baví? Baví mě to a vlastně teď hledáme matku a koukáme se, jestli máme dost jestli ty včely mají dost zásob na zimu. A jak se hledá matka v tom úlu? Je to hodně těžké? Docela jo. A jak se to dělá? Musíme vlastně jakoby vyndat ten rámek a najít jí mezi těma včelama. Ona se pozná podle toho, že ona je docela velká. A jak se vlastně krmí včely? Krmí se cukerným roztokem, že do velký 3-kilový sklenice se dají 3 kila cukru a 2 litry vody. Zamíchá se to a prosakovací víčko se na to dá a dá se jim to do úlu. Jak si představuješ svoji včelařskou budoucnost? Nevím. A už máš za sebou i nějaké úspěchy? Jaké to jsou pochlupce? Loni tak na soutěži Zlatá včela, tak jsem byl na 2. místě a letos tak jsem byl na 1. místě. Tak já ti teda moc gratuluju a přejdu si ještě k vedoucímu projektu. Já vás ještě tady malinko si vytáhnu z davu. Vy máte taky takovou tu slušivou kuklu. Řekněte mi, jak nutné to je třeba i u těch mladých včelařů mít na sobě tady tyhle ty obleky. Mohou být včely při té práci skutečně agresivní nebo v jakém případě bývají? My se samozřejmě snažíme mít včelstva, která, když pracujeme s dětmi, ty mírná, takže není většinou problém, že by včely byly útočné. Nicméně z nějakých ochranných bezpečnostních důvodů se snažíme ty děti vždycky oblékat do ochranných oděvů, klobouků a rukavic. Ale některé děti rády pracují přímo naživo se včelkami, aby je cítili. Tak já jsem si to opravdu raději vzala. Děkuji vám za rozhovor. Gratuluji k tomu úspěšnému projektu. Každopádně vzdělávací seriál, který se teď natáčí, by měl být dokončen v září. No a prohlédnout si ho můžete například na YouTube už od října.